Tak dobrý den, já vás srdečně vítám. Já děkuji, že jsem byla uvedena tímto způsobem, protože se musím obhájit, že nejsme jenom úředníci na ministerstvu školství, ale věřím, že s novým oddělením, které vzniklo, oddělení podpory digitálního vzdělávání, se opravdu věnujeme vám, jezdíme po republice, po různých setkáních a věnujeme se nejenom rozdělováním finančních prostředků, ale také metodické podpoře a samozřejmě v úzké spolupráci s Národním pedagogickým institutem. A jsem moc ráda, že tady v tomto týmu můžu také působit. Byť jsem řekla, že se věnujeme i jiné činnosti, tak teď jsem tady doslova úředně, abych vám pomohla v tom závěru metodicky, zejména těm školám, které jste získali finanční prostředky již v letošním roce, protože jste se zavázali, že budete vyučovat podle revidovaných rámcových vzdělávacích programů již letos, nebo jste již začali. Takže já se teď budu věnovat finančním prostředkům, protože přece jenom v tom věstníku, který obdrželi školy veřejné, budu říkat zkráceně, byť jsou to školy zřizované krajem obcí a dobrovolným svazkem obcí, ale dovolte mi použít slovo veřejné. A pak jsou to školy soukromé a církevní. A obě tyto strany získaly finanční prostředky nějakým způsobem a vlastně využili nástroje pro oživení a odolnost, který byl vlastně po koronavirové pandemii jako nástroj pro schopení ekonomiky společnosti. A právě z těchto finančních prostředků jsou i pilíře, jeden z nich je vzdělávání a trh práce, kterému se věnujeme my na ministerstvu školství. A doslova se věnujeme přímo komponentě 3.1, inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace. A ta se věnuje proměně obsahu vzdělávání v kontextu digitalizace. Školy obdržely finanční prostředky na dva účely. Jsou to digitální učební pomůcky pro rozvoj informatického myšlení a dále dostaly finanční prostředky na vybavení znevýhodněných žáků mobilními digitálními technologiemi formou zápůjčky. A málo kdo si možná pročetl velmi pečlivě podmínky. Pokud se finanční podmínky čerpání těch finančních prostředků, pokud se tyto peníze dostaly do škol, těch veřejných tou nejjednodušší cestou, což bylo prosím dát ty peníze na účet školy formou ad hoc normativu, ve skutečnosti jsou to ale peníze, které jsou z nějakého zdroje a je zapotřebí dodržet určité podmínky. A kapitola 4 ve věstníku je docela rozsáhlá. A právě, že ten jazyk je vyloženě úřední, tak jsme na ministerstvu připravili celkem 9 doporučení a já bych vám je teď s dovolením představila, abyste pochopili, jak splnit ty podmínky a nebyly by problémy s vrácením finančních prostředků, ale byste je prostě uplatnili tak, jak je uplatnit máte. Bude to v rychlosti, doufám, že vás to úplně nudit nebude, ale je to ta část, která nás všechny, která se dotýká úplně všech, kteří finanční prostředky čerpají. Tato metodická podpora je teď ještě ve fázi schvalování, vždy je rozhodující, co je uvedeno ve výzvě a ve věstníku. Takže ta doporučení, o kterých teď budu hovořit, tak velmi brzo budou i zveřejněné na stránkách edu.cz digitalizujeme. A co asi všichni postřehli, tak finanční prostředky jsou určené na neinvestiční výdaje. Já jsem teď použila dvě barvy semaforu, stačí mi přechod pro chodce, protože je tam pouze zelená a červená, tak buď jdu tímto směrem zeleným, anebo se zastavím a tudy jít nesmím, takže jsem si dovolila použít tam, kde to bylo zapotřebí, barvu červenou a barvu zelenou. Takže, co všichni tušíte a ze všech dotazů, které už padly a na často kladené otázky odpovídáme a zveřejněme také na stránkách Edu digitalizujeme. A všichni tuší, že jsme se soustředili v těch finančních prostředcích na žáka a nikoliv na vybavování počítačových učeben a nebo na vybavování didaktickou technologií pro učitele, který používá tuto technologii ve výuce. Jde nám vyloženě o to, aby se ty digitální učební pomůcky dostaly k žákům. A to druhé doporučení se týká té povinné propagace. Tak prosím, všichni, kdo máte peníze, jakože všichni máte z veřejných škol, tak už teď by mělo dávno viset na webových stránkách školy plakát, že jste příjemci těchto finančních prostředků a je to to nejjednodušší, co můžete udělat. A ta první část, že každý dokument musí být také označen správně. Tak byť se nám to zdá nehezké a formální,
prostě to splněno být musí a na stránkách digitalizujeme v metodické podpoře, jsme vám dali vzor plakátu a zároveň vzor, jakých log se máte snažit držet, když zveřejňujete dokumenty a informujete veřejnost o tom, že čerpáte finanční prostředky. No a když jsme u toho třetího doporučení, tak od začátku letošního roku, kdy jsme zveřejnili věstník, tak nejvíce dotazů padá na účel. A je to katastrofické, kolik těch dotazů stále a stále přibývá. A úplně nejraději by to měly školy černé na bílém a chtěli by vědět, zda splnili účel a posílají nám konkrétní pomůcky, abychom my rozhodli, zda je to vhodná pomůcka či nikoliv. Těch vlastně pomocných otázek je celá řada a já ve spojení s Národním pedagogickým institutem, který mi pomáhá ve společenství s IT guru zodpovídat na otázky, tak se jim zalíbily tyto dvě otázky, které s chutí používají a pokud si na ně odpovíte ano, tak to znamená, že ten účel je splněn. Co tím chci říct, já jsem jednou zaslechla zajímavý případ, pokud si koupíte kolo a pojedete s ním do školy, tak to bude trošku jiný účel, ale pokud to kolo vezmete do fyziky a začnete na něm vysvětlovat nějaké fyzikální zákony, tak to bude zase jiný účel. Takže ono se velmi těžko odpovídá na některé otázky, protože ten účel závisí na tom, jakým způsobem s tou digitální učební pomůckou bude vlastně pracováno a realizována ta vzdělávací forma. Takže zkuste v tom se nebát a být rozhodní a jít si za tím. Možná, že největším problémem často ještě bývá, že si neumíme zodpovědět na otázku, co toto informatické myšlení je a digitální kompetence. Ale když rozklíčujeme tady tohle, pak už bude snadné si zodpovědět na tyto otázky. No a pak je dvojí financování. Já jsem to dlouho nemohla pochopit, protože je tam ta červená část, které dosud nerozumím, že by tohle mohlo se dít na školách, ale skutečně asi existují místa, kde jsou schopni stejné notebooky zaplatit z více zdrojů najednou, takže vykážou, že mají místo 20 notebooků 10, to je ten červený případ, a zaplatí ho ze dvou stran. Tomu nerozumím, mě by to nikdy nenapadlo, že bych tvrdila, že ta jedna věc je zaplacená ze dvou zdrojů, ale děje se to. A právě tím, jak to dvojí financování je špatně chápáno, asi nějako já tomu nerozumím, že by se tohle mohlo dít, takové podvody, tak jsou potom zbytečné dotazy, to zelená část, v té zelené je to dovolené. Nejedná se o dvojí financování. Pokud si koupíte například 10 notebooků z našich finančních prostředků z Národního plánu obnovy, ale pak si potřebujete koupit ještě dalších, třeba 5 notebooků, ale už na to peníze z Národního plánu nejsou, tak si je pořídíte z jiných zdrojů. A to je v pořádku. Důležité je, že máte správně označeno vše na všech dokumentech spojených s tím nákupem, že ty faktury jsou srozumitelné, jasné a že je na nich uvedeno, z jakého zdroje je financováno. Pak je tady doporučení číslo 5, jde to docela rychle, je jich 9, takže jdeme docela rychlým tempem. Nejčastější otázky jsou na zákon o zadávání veřejných zakázek, protože mám sama téměř 10letou zkušenost jako ředitelka 8. a 4. gymnázia, tak mě vytrénoval zákon o zadávání veřejných zakázek v roce 2013 v rámci projektu Peníze školám. A abych se naučila dobře číst z toho zákona, nezbývalo, než se spojit s projektovým manažerem, se kterým jsem procházela jednotlivé nejasnosti. Takže jsem se naučila, co to je souvislé plnění. Jestli máme kalendářní rok nebo hospodářský rok, jestli můžu úmyslně dělit veřejnou zakázku, kde je ta veřejná zakázka malého rozsahu, do 2 milionů nebo nad 2 miliony, co musím dodržovat. A najednou těch otázek bylo hodně. A když nám teď přicházejí dotazy ze škol, tak já si uvědomuji, že nemůžu mluvit stejným jazykem, protože si některé školy tímto ještě neprošly. Takže nám nezbývá nic jiného, aby nedocházelo k nedorozumění odpovídat, aby konzultovali buď s projektovými manažery, se zřizovatelem, aby se s tou otázkou poprali. Na co chci ale upozornit, není to vůbec složité, protože většina škol se pohybuje do 2 milionů v tom souvislém plnění, tedy od ledna až do prosince, tak v nákupech za IT většina škol neutratí více než 2 miliony. A zákon o zadávání veřejných zakázek neříká přesně, jak se má postupovat, protože se nemusí použít zadávací řízení.
A v tu chvíli stačí jakékoliv vlastně nákupy, které se realizují, musí být vždy dodrženy zásady. Ty zásady jsem alespoň 4 vyjmenovala, přiměřenosti, rovného přístupu, transparentnosti a nediskriminace. A je jedno, jestli nakupuju za pár korun, za milion, nebo za 2 miliony, nebo jsem nad tou hranicí. Takže některé školy mají možnost využít pouze průzkumu trhu, ale pak vždy říkáme, spojte se ještě se zřizovatelem, protože rozhodující jsou směrnice, které jsou pro tu danou školu nastavené. A pokud zpřísňují pravidla a přesně určují, jak se má škola chovat, tak je nezbytné dodržet ta pravidla. No a tady, proč jsem se u toho zastavila, protože v tom zákonu o zadávání veřejných zakázek jsou takové novinky. Jedna z těch novinek je vyhnout se střetu zájmu. A to porušení, tím se třeba rozumí, abychom zájmem osob se v tomto smyslu rozumí zájem získat osobní výhodu nebo snížit majetkový nebo jiný prospěch zadavatele. Takže vyhnout se prostě střetu zájmu. Osobní vztahy na pracovišti nemůžou být zvýhodněné. Nemůže se stát, že někdo, protože má nějaké osobní vazby, vyhraje danou veřejnou zakázku nebo průzkum trhu. To je střet zájmu. Ale to ještě neznamená, že když se vyskytuje na škole nějaký rodinný příslušník, že už je všechno automaticky střetem zájmu. Tady je důležité, že se neporuší ta pravidla, že nedojde k tomu faktu, že nemůže takový člověk se třeba zúčastnit toho zadávacího řízení, být při hodnocení. A je zapotřebí se prostě vyhnout tomu, abychom nebyli označeni z nějakého střetu zájmu o osobních vazeb. No a to další je nové nařízení Evropské unie a Rady EU, je to doporučení číslo 6. Musíme prostě evidovat některé údaje, které jsme dříve neevidovali. Vy v věstníku máte uvedeno, že musíte evidovat jméno zhotovitele, dodavatele a poskytovatele a tak dále. Ve skutečnosti při nákupu těch IT technologií se vás týká jenom dodavatel. A je zapotřebí, abyste od toho, od koho nakoupíte, si zapsali především nejenom to jméno dodavatele, ale doporučujeme i také identifikační číslo, tedy IČO, protože podle něj můžete snadno vyhledat skutečného majitele v rejstříku, v evidenci skutečných majitelů. Odkaz máte uvedený také v tom věstníku, takže není potřeba hledat tyto informace. A tady se snažíme pomoci, samozřejmě říkáme, abyste si sbírali především tyto zvýrazněné údaje a ověřili si v evidenci skutečných majitelů, jaký skutečný majitel se skrývá za dodavatelem. Představte si třeba dodavatele, a vlastně teď jsem si uvědomila, že nemůžu žádného říct, a měla jsem jednoho na jazyku, tak pardon. Musím se pak podívat, kdo je skutečným majitelem za názvem té dané firmy. My samozřejmě máme databázy, kdy toto budeme kontrolovat a vlastně musí dojít ke shodě. Problém je zejména tam, kdy tento rejstřík zahraniční dodavatele nemusí používat, takže je zapotřebí se zeptat toho dodavatele na skutečného majitele, zejména u těch zahraničních. Ti čeští se dají snadno dohledat právě podle IČA. A dále je to, co asi nejvíce všechny zajímalo v souvislosti s účelem finančních prostředků, na to, co je nejvíce dotazů, tak všechny zajímá, jakáže data se budou sbírat do 28. února pro školy veřejné příštího roku a do 15. února pro školy soukromé a církevní. Já jsem to dlouho nechtěla zveřejňovat právě proto, že by se všichni už řídili tady tím, co je uvedeno a co není napsáno, tak to neplatí. A ani tento výčet, který dneska uvidíte, není úplný. Tak abych vás nechala trochu v tom, že účel je zapotřebí vždycky dodržet. A my se budeme ptát na především tyto údaje a ukážu 5 tabulek, které už teď máme připravené. Nejpozději do konce tohoto roku zveřejníme už ty tabulky, abyste je postupně mohli vyplnit. Bude to rychlé. Ta první tabulka, já jsem se snažila to popsat svými slovy, se týká počtu nakoupených digitálních pomůcek pro základní školy a gymnázia. Cílem toho zjišťování dat je zjistit počet těch digitálních zařízení, které byly nakoupeny z Národního plánu obnovy. Pak nás zajímá specifikace a náklady a jak to zjistíme, tak v tuto chvíli nám stačí, když nám uvedete druh digitálního zařízení, protože již z něho vyplývá,
primárně, k čemu to zařízení je určené. Tam, kde budou nejasnosti, se budeme doptávat. Ale všimněte si, u těch základních škol a gymnázií je část pokročilé a základní. Je to tak uvedeno ve věstníku. U těch základních budete v tom dotazníkovém šetření mít otázku, nebo respektive budete vyžádání, abyste zdůvodnili, proč jste nakupovali základní. A to není to nic složitého, prostě tak, jaká je realita, tak to zdůvodníte. U těch mateřských škol je to téměř podobné, rozdíl je v tom, že v tom cíli vidíte, že nás nezajímá počet digitálních, ale počet učebních pomůcek, jakýchkoliv, které rozvíjí informatické myšlení a digitální kompetence. Tudíž se toho druhu digitálního zařízení týkají i unplug aktivity. Takže v tom je jenom drobný rozdíl. V tabulce číslo 3, tak ta je spojená s prevencí digitální propasti. Tady nás zajímá, kolik celkem mobilních digitálních zařízení jste pořídili z finančních prostředků Národního plánu obnovy. A bude nás zajímat vyloženě počet a druh. A pozor, tabulka číslo 4, tak ta vypadá téměř stejně, ale tady nás zajímají všechna zařízení, i ta zařízení, která byla koupená k zápůjčce, ale z jiných zdrojů. A jde nám o to, že my potřebujeme naplnit, že minimálně 80% škol v České republice je saturováno a nejsou tam znevýhodnění žáci. Je to milník, který jsme si líbili Evropské unii, takže proto se ptáme na všechna zařízení. Je tam vždy napsaná v té tabulce i instrukce, co se počítá, je tam uvedený příklad. No a pátá tabulka, tak to je poskytování dat ve smyslu odhadu zapůjčených zařízení. Zase si řeknete, co to je za bláznoství, co Evropská unie chce vědět. Tak teď ji zajímá věk 15 až 29 let a zajímá ji, kolika žákům pravidelně zapůjčujeme zařízení. Já jsem se to pokusila poličtit, protože to slovo, že Evropská unie sleduje postup v ukazateli číslo 14, nám docela nic neříká, ale když se podíváte do té závorky, tak nejde o nic jiného, než o srovnání přehledu, protože ty finanční prostředky jsou z nástroje, říkala jsem to na začátku, nástroj pro oživení a odolnost. A ten nástroj byl poskytnut právě pro oživení nejenom ekonomiky, ale i vzdělávání. A Evropská unie sleduje, k jakému došlo pokroku v roce 2022 až do roku 2025. Tak to je smyslem tady tohoto poskytování dat. Záměrně jsme tam napsali slovo odhad, abyste se nebáli, že budeme chtít úplně přesné počty. Takže snad tady s tím se popereme. A už jsme téměř v závěru, zbývají nám dvě doporučení. Doporučení číslo 8 je jasné, je zapotřebí vytvořit všechny podmínky k tomu, abyste umožnili kontrolu všem orgánům, které k vám se budou podívat, jak jste s těmi finančními prostředky naložili. Doporučujeme, už na to dotazy byly, ale mě nenapadlo odpovídat, když se mě ptali, jak dlouho mají vlastně ukládat faktury a důležité dokumenty, tak my vždy říkáme, že dodržujete zákony obecně, které jsou platné, takže tam máme 5 let. A řádně označená identifikace, že jde o prostředky z Národního plánu obnovy. Když se podíváte ale do věstníku, tak uvidíte, že je tam ještě hranice finanční, kdy stačí do 3 let a kdy je to do 5 let. Takže v tom věstníku je to uvedené a jsme v závěru. Doporučení číslo 9, tak to je asi takové nejzajímavější a téměř spojené se vzděláváním. Vše, co nakupujeme, musí mít smysl, abychom nepoškozovali vaše životní prostředí. Takže když se nám to zařízení zničí, poškodí, tak víme, že ho nehodíme do vody, ale to doufám je všem úplně jasné a najdete jiné vzdělávací obsahy, jak motivovat děti k tomu, co znamená významně nepoškozovat. A já doufám, že jsem to zvládla, teď to bylo velmi úřední. Já vás jen odkážu na naše webové stránky edu.cz digitalizujeme a na kontakt digitalizujeme@mšmt.cz. Nemusíte se obávat, že to padá do obecné schránky, stejně to vše vyřizuju, takže nemusíte psát ani na mou adresu, ale stačí skutečně na digitalizujeme@mšmt.cz. Budu se těšit na zpětnou vazbu. Pokud jste něčemu nerozuměli, tak bych byla docela ráda, kdybyste co nejdříve napsali, abych ještě mohla změnit, protože to stále ještě není schválená metodická podpora, která je zveřejněná, je prozatím prezentovaná zde.
tak budu moc ráda za zpětnou vazbu a držím vám všem hodně pěstí, abyste zvládli finanční prostředky nejenom správně užít, ale i legislativně správně je mít v pořádku. Takže hodně štěstí a děkuji za pozornost.